vás zdravím další videíka dneska zde společně s Kelvinem, Marvexem, Botmanem, Cukim, Fastrem a Míšou. Ahoj. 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 Zvládnul jsem to, zvládnul. A dneska tady máme zase face to face trošku jiný takový downy dílek, který pak budeme muset, no prostě, klid. Může, přestaňte, i hned. Lol, jenom mějte rovně, ne? Chovejte se jako lidi. To nepůjde. Teď jsem poslední. To nebude. Jak jsi ho? Dobře, Cukimi, ty vole, fakt. Dobrá, dobrá šťouchačka, Mori, dobrá. Povídali. Bude to stranda. Ty vole, bude to s... Co si tam děje vzadu? No piči. Dobrý, ty vole, dobrý, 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 ne! Čau. Dobrý, dávám na zdar. No mezi tím, co se tady dáme a pánové točíme, bude moc rád, když se kouknete do, popisku a koupíte si můj merch, má to jako první odkaz v popisku. Nikde jinde můj merch neseženete, jenom na Go Merchi, takže budu moc rád, když se objednáte. Jeden koupený merch, jedno IQ pro mě, protože jsem hloupej, tak budu moc rád, když se ho koupíte. Děkuju mnohokrát a my jdeme hrát. Ty vole, jak vám to jde? Letím se stíhačkou nahoru, vole. To fakt? Jo. Jaký? Ty jste dobrý, ty vás to nedal, ty vole. Chcete něco říct? Já jsem to nedal už po druhý. Ale můžeš být slipstream i s letadlem? Můžeš, no? Ne? Můžeš, no. Chytáš slipstream? Ty vole, přestaňte si asi jačíká, pátere! Kámo, na posledním, na oranžovým dole se spadl. Ty vole, Mori. Měl jsi strach, Mori? Ty jo, měl. Ty vole, mě taky asi mrdne. Já už se letím, ty vole, to, bokem. Já se spadnu zase. Já jsem dostal slow. Ne, nespadnu. Já nevidím nic. Tak Mori, tohle se spostralo. Tak jeď, Míšo. To se spostkám, já jsem se spadnul, ty vole. Tady budou kvůli. To si dělám neprděl, vole. To je první zbory, ne? Míšo. Jak to mám projet, vy idioti? Jak to mám jako projet? Vešel jsem se. Dobře, Mori, dobře. Ne, sorry. Jo, jak to mám jako projet? Přibíjet, vole. Ty bude podměnit, co tady? Já jsem běžel každý dírky. Ty krása. Tohle bude bole. Wow, Mori. Promiň. Ano, dobrá. Omlouvám se ti, ty jsi velký moc. Promiň, v pohodě. Já bych to rád vytočil, ale. Já to rozbiju, ty kokot. Už se tomu nebavíte. Klidni se. To bylo na moje auto. Ne, píčo. Mori. To bude píči. Ne. To docouvám, nedocouvám. Jedem. Porná mapa, já s Morem na konci. Jo, jo, ale ty tady taky nemáš. Míša mi dala tečku, taky ne. Hele, třeba, hele, Máro, třeba na té mapě zazářit naši, jakoby, DNF Kingové, což je Míša a Cuky. Vole, já už dávám, já už tomu dávám. Jak to přiknu, já se nevidím, halo. Veďko. Kámo, hovno, já to sjel. Je, na piču, bo to ne. Mori, uhni. Míša, proč Míša píče, Míšo, kvvo. Ne, na kamera to rozbiju. Já to rozbiju, ty kokot, já to fakt rozbiju. Ale já jsem nevěděl, že je to tak těžký, já jsem prostě myslel, jako, že vždycky jako dopadneš dolů. Čo? Máro, co děláš? Já se podím. Co se děje? Máro, jaký to bylo jet pod tatínkem? Pičo, co? Destrojoval, ale. Máro jel přímo ve mně, teda pode mnou, teda. Pardon, promiň, Fasio. Piči. Omlouvám se. Žiju. Ale uhni mi, Fasio. Je to jak kdyby měl kusel komáru. Já tě předjedu, jo? Do pytle, hochu, no tak tohle je teprve těžký. A my jsou nějaký delší, nějaký jsou kratší, pičo, to je skem. Já jsem byl skoro dole, ty vole. Já taky, v klidu Cuky. Já taky dvakrát, vole. Dobrý, ale já to přelítí s tou stíhačkou. To jakmile se ti začne otáčet, tak piči. No právě. Ty vole, tamhle ty vlci zraci za mnou do prdele. Že oni jsou některý níž a některý výš, prostě. Jo, jo, já nevím, jak se vyrovnává auto, hoší. Že bych to konečně dojel? Marku! No tak, já to nikdy nemůžu dojet, ale... Vlastně mě vybouchlo, on je strašný, se ho! Zkus shift CTRL, aby se jako naklánělo. Máro, ty zmrde. Sorry, zmrde. Máro, ty zmrde. Je ti jasný, že já... Ty to vole, žeby? Shift je dolů a CTRL... Žeby? Žeby? Já mám nejdelší respawn v životě tam. Ty píčas to zvládl. Prosím, jeď! Děláš! Co když vám tam pošlu kouli dolů? Kouli? Tvojí kouli, Kelvine? Ne, takovou modrou. Já jsem mlcnej. Jako poslal, ne? No dáme, padlete, co se respawnuje, merch! Ty počkej, Marek, pojedeš tady tu velkou krávu, jo? Taky ti tam narůst stíhačkou. Ne, asi. Neboj. Až budeš skoro dole, vole. Já tam nové počkám, na ranovej. A hele, faster. Ta koule ti tam dělá docela rozruchu. Ty ve, ta koule tady jede s váma. Já jsem měl úplně, vole, ta koule.
Se mi tam divný, poslal. Divný, že koule to zvládne, ale vy ne, vole. Tak čum, co, jak mi to skáče, vole? Divný, že to koule zvládne, koule a vy ne. Koule se asi koule, ne? Koulelo se koulelo, červené jablíčko. Čau, Máro, budeme kamarádi? Já bych rád, ale asi to nehovlivním moc. Já tady zůstanu, mě tam tak bavili. Kelvin, vole, ale jedu, Kelvine, jedu. Hora. Ale já ne, vole. Co kdybyste u toho trošku brzdili? Marku, nebudu brzdit, dobře, Máro. Máro, co tam děláš? Nápad si ty piče, už nezvládám od prvního skoku, kuchám. Fokus 3000, ty pokud tak tohle, tej s tím autem to dojet. Máro, pozadu, ty vole, se tím moc zdrvíš. Viděl jsem drýček, viděl jsem ho. Pastu jsem za tebou. Tyve, ty seš už zase rovný, jo? Jo, teď ano. Se narovnám na tej tý velký platformě, jo. Kámo, to nemohlo být aspoň kratší? Že? Faster! No to tam pochnul nás. Faster, blbec, debilní. Já jsem ho nechal, ušetřil. Rankup jsem dostal díky tobě! Mori, nebrzdi! Já nebrzdi! Mori, nebrzdi, pičo! Hej, jenom jednoho, kámo, on podžijem! Jak se tohle může dít, ty vole? Děláte si prdel, vy idioti! Já to vezmu pozpátku, viď? Ten kámo, ten zastřílí a ten... Já jdu pozadu, vole! A ten tati si skurvený jeden dokola, vole! Jaký to je? Vrtulník, jaký to je? Mori, ty spát? Padne! Co si děláte, prdel? Kamo, ale proč? Kamo, proč jste prostě... Já bych ty to řekl to samý, slovo. Já ti to vysvětlím, já ti to vysvětlím. Že nám to udělal Mára. Bacha, posílám kouli. Ty vole, běžte co kouli do prdele. Mára. Mě jebne! Mě rozpílila koule. Sorry, už nebude posílat koule. Ale Míša tlačí další. Koule. Míša, já ti pomůžu. Se koulelo. Červené, ale ty máš brzdit u toho, protože jinak to nepůjde. Já jsem to nebrzdil. Jo, musíš brzdit. Já jsem nebrzdil. Tebe Máro, mě je napíč, mě je fakt napíč, Máro. Ale fakt nemusíš brzdit, Mori. A to je tam. Jedu plnej kotel. On vydrží všechny jakoby rády, on nevybouchne. Ne. Časem jo. Ono to je jak tank. Mori, neblázni, ty koko! Ty neblázni, ty koko, pičo! Marku! Pozadu oku. Ale dám si to zase dopředu. Fásťo, už přestaň, ty vole, já to potřebuji dojet, ty vole, aspoň, vole, máme tady jo? Jako... Už spadl, necho. Máme tady 26 checkpointů, jako mi Fásťo, jo, ty vole. Tak já zatím ještě mám. Kolik? 26 checkpointů a máme 8 minut za sebou. Já to nedám tej s tím, já to nedávám ani s prvním, takže se hrát. Já si možná skočím pro jídlo, vole. Což měl mít plný kotel. Co to řekla? To já jedu. Míšo, co? Že ti na to sere říkala. Že si hraju s koulema, že to nedám ani s prvním, takže... Ty máš koule, holka by neměla mít, ale... Ale mám, žlutý. Aha. To problém někde asi. To mi šáháš na moje koule. Patříky, prosím, ty tvoje jsou černý, ty vole. Ne, moje jsou žlutý, tvoje jsou černý, vole, co máš se žlutýma společníma. No, černý nemám koule, vole. Ty vole, kdo tam je? Kdo to tam je? Ty vole, Cuky, co tam děláš? Je to fakt, kámo, tak mi to nebaví. A jeď, musíš trošku brzdit, Cuky. Kámo, ten mi říká, jeď plnej. Ne, musíš brzdit, musíš fakt brzdit. Já jsem to projel normálně plnej a bylo to úplně, že clean. Jenomže ty, ale ty jsi profesionál, víš? Já zkouším padat schválně na zadní jenom. Faster! Ahoj. Máro, ty jsi to dal? Ty jsi hrdina, ty vole. Jo. Jirou. Faster! Nespal jsem třeba před posledním. Když jsem opustil. Nespal jsem před posledním. Faster, jo? Ty vole, já jsem asi zjistil jak. Jsi v pohodě? Už jsem asi zjistil jak. A vidět, ty vole, jak to savenu, ten Faster! Dopadneš, tady máš AD a tím se narovnáváš. Ne. Já jsem zjistil, že ty musíš dopadat na zadní kola a ne na přední, chápeš? Tak já jsem normálně se vyrovnával ADčkem. Já prostě dopadám. CTRL držím, ale úplně, že neplnej kotlík. Tyba, to teď už to musím dát, vole. To mi neříkej. Let's go! To mi to posralo u konce. Monster truck, ty vole, bulldozer, dobrý, hoto! Bacha cuky! Ne, kámo. Počkej, jsem boutio, kytu boutio. Ne, to bylo kousy jak svině, ty vole. Ši, bacha, posílám další kouly. Ale já neletím vždycky, jak se boutio. Kámo, ne! Já jsem chtěl Botmana. Máro. Já jsem fakt chtěl Botmana. Kámo. Promiň, cuky, to nebylo schválně. Ty jsi o mě zavadil křídlem. Já vím, ale to nebylo schválně. A proč jsi zase mě? To jsi mrtka, ty jsi mě schodil třikrát, vole. Prosím, posluchni, schodil jsem mě jednou. Tu koule, to jsi mi to udělal. Já ta koule, ty vole. Prdele. Marvex? Já jsem trefil kouli, kámo, já jsem spálím už. Pásťa má limuzínu.
Jo, a ty jeď. Dobrý. Zdržuj tady. Jeeeee, ty krám. Míšou s koulema, ty. Ale má to hezký pulep. Ty čo, cuky? Go to the space, monkey. Nejde to, nejde. Počkej, prostě, já se roztočím. Pásťo! Počkej, já to fitnu tudy. To jdi do prdele. Kamo, cuky, pozor, cuky. Let's go, easy, jak debil. Já jsem stejně skončil, kámo, ty na tom autě, vole. Easy, jak debil se zdíhačkou, no, pravda. Já jsem tak krásně rozjetý jsem to měl, tyhle, ten faster kus kokotálo. Já jsem třeba dostal milion XP-ček tím, jak jsem se kutálo. Někdo já jsem taky prostě kutálil, musí nahradit toho Davila, že jo? Já kde ho ty nahrazuju teď ten, docela poctivě. Proto se jmenuje tento ten, kde Davil. Už zase Máro. Co se děje, Máro? Co se děje? Jsi jel pode mnou, debil. Mně se líbí, jak Mára vždycky jako muže zakřičí, jako by víš, jako že Nejsem jenom se, právě Právě Kdo je to tady? Báček. Moje, nechám teda. Báček. Dobré, čo dělám zase? Slowly drifty. Proč si hraješ na Beyblade uprostřed tratě? Way up the way. Proč way up the way. Slowly drifty. Moje, ty si promarnil tu šanci. Kámo, já zase pojebkal. Boťo, jedu za tebou. Kámo, předtím už jsem byl skoro u konce. A tam mě schodil Mori, tak jestli mě teď hochu, tak já chytnu rapla. Rozkoušu klávesnici a sežeru vám v obličeji. Ňam. Určitě jste někdo říká z diváku, že to nemůže být tak těžký, tak to vyzkoušejte! Je to mrtka. Nikdo neříká. Ty vole, jak jsem ujel Morimu, ale. Čo, Vasil? Jste zastavil ty vole na spomolováka. Kámo, to mi neříkej, jsem skoro u konce. Jestli tady spadnu, vole. Tak to rozbiješ, já vím. Koši, já házím jenom kotoule, vole, tohle se nedá to korigovat. Co děláš, pičo? Dá se to korigovat, dá se to korigovat. Ty pičo, ne, držu mu. Dobrý. Dobrý, mám to, nubové. Dobrý, nice. A to nubové. Já asi sníhu. Vole, mrtka pojebaná. Já nevím, mě to zatím vychází, jaká vypadá. Zasraný v opice. No já s menšíma autama většinou, ty vole, fast, jo. Ty vypadly, mě vypadly klávesy. No tak to je mi zle. Ty vole, mě vypadly klávesy, kurva. Ty v klubu. Tak klávesy. Pěkně, Mori, pěkně. Ty Mori, ty dostaneš taky, jo. Cože? Taky dostaneš, jo? Taky. A vůbec nevím, o čem to mluvíš. Taky dostaneš, taky všichni dostanete. Jo, bo ty tady furt válí koule, vole. Já jsem někoho škrtnul teď. Tak mě schoď na začátku, vole. Mě napíču, ty vole. Kámo, teď to auto, Galaxy, tak s tím dojedu nahned, sleduj. Zatím jo? To vidím tak, dobře, to se zvědavé. Zvědavé jsi. Fast. Kdo to je přede mnou s tou limuzínou? Já bych tě nechal. Vyjeb si prdel, mrtko. Fakt, ty vole, konečně se někam dostal, ty vole. Konečně se někam dostal, ty vole. Master, sráš na tohle. Já jsem Beyblade, pičo. Já tě vidím, ty vole, už to začíná, co tam lítá, ty vole. Kamo. Ale jdu tam, hele, to fituju. Ty vole, co to máš? Pásťo? Já mám děrovou kouli, ti říkám. Ty kurva. Děrovou kouli? Dělovou kouli, kámo, má smarta, vole. Má děrovou kouli, máš pásťo? Má děrovou kouli. Tak to pozor na ten sex, ty vole, tam to vyteče. Teď já jsem zase spadl na předposlední mochu. Jak můžu vždycky zbrat? Kámo, ale s tou limuzínou, to je bomba. Tou limuzínou to je mrdá. Jo, tak já... UAF! Já jsem spadla připoctit, že kámo, točil jsem se k Beyblade celou rubu. To je bomba, ty má kelvy tady, ty velé rychlosti světla. Ej hoši, ej, já jsem zjistil jak už na to. Už ne, už ne. Bulti, bulti, respawní se a pojď se mnou, bulti. Na co? Pojď se mnou, couvej, couvej, couvej. Nemůžu, že Faster má 5 IQ. Tak John Doe jsem dobře přeletěl. To jo, to jako to jsi mě vzal dobře, ty ve, to tě musím pochválit, vole, za tvojí. Kreativitu. Kdo to nám leje? Kdo to je? Ej, Mori, přidej, Mori, přidej. To je Míša, aha. Mori, přidej. Mori, přidej. Ne. Mori, přidej. Prosím, že to dojedu. Jsem tam, kam já jsem tady, já jsem tady, já jsem tady, já jsem tu, já jsem tady, do pič, kam jsem tak happy. Džungli v té zrádné džungli, dnes v noci spí. Kámo, ale ta limuzína, to je pohodička. Botman padá. Máro, co tam děláš ze spoda? Já jsem šel pod cukým, ale jak mi to nefitlo. Téhle džungli, v té zrádné džungli, lev dnes v noci spí. Víš, co to máš, Fast, jo, víš, co to máš. Jo, vím, téhle v pořádku, já jsem telefonoval, že mi to ani nesere. Já jsem si říkal, že jsi sere. Mamma, mamma, Wee!
Mára takhle, Mára jo, uj, letí ty vole. Kámo, to jsou pičoviny, vole. Vzal jsem to trochu narychlo, ory. Oni mě strahli. Pásťo, Pásťo! Dobrý, dobrý. Ty vole, dobře jsem to vystal. Tato limuzina je to klidej jak svině. Jo, jo, ta limuzina je dobrá. Jo, jasně, tak proč jsem vypadl, vole, s limuzínou? Já ruším videogame. Mně jebne, kámo, mně jebne. Přesně, to je pro ty, co umějí padat teďka, tahle mapa. Kromě Cukio teda. Ale s tou tryskou, to je pain. Ne. A jsou na piči. Tak nepoužívej trysku. Trysku jsem dal na první. Kaumory. To jsi to přeskočil celý, nebo jak? Ne. Nespadnul jsi? Kamo, jaká je šance, že trefím přímo. Jo, to je prostě. Co jsi říkal, kam jsi zmizel? Fakt mě jebne, kámo. Jezu, to je jednoduché, jebne, ne. Mrdko. Téhle džungli v té zrádě. Dobrdé! Botman komite cusaj. Ale jakej? Kámo, se sraná Botmanova stíhačka. Já jsem jaký trefil. Ne, já jsem ale trefil už mrtvou stíhačku. Já taky. On taky, aha, nebyl. Já chtěl bych auto, já chtěl to auto, kterým dojedu. Kámo. Já chtěl bych auto, co to je? Dost, ty tady, ty jsi tady, promiň, uhni, ale uhni, ty nebyle, ty jsi je rozsekal. Blablabla, vystupím. Já nevím, Míša odešla, ale to nemůžu. Já za to nemůžu, tohle je patová situace, já za to fakt nemůžu. Ty pičo, co já tady dělám, hochu, zasal tam otáles. Dej, drž to. Ale dojíždím. Kámo, to fitu, nefunguje mi myš. Já zasraný punťo, kámo. Punťo? To není punťo, to je punto. Já jsem tak dobrý, ty koko. Hej, Pásťo, drž celou dobu shift. Chat! Dámy a pánové, a tohle byste si měli koupit můj merch a dát like hlavně na tady to video. A můj merch. Ty vole, ty si myslí to vychytáš. První odkaz videu, pod videem teda. Do piči a je to v piči, Moris. Co je, Boťo? Nic, to je loading 4 roky zase. To dáš, Cuky, ne? Já doufám, hele, yes! Jseš tam ty vole, Cuky, výborně. Výborně, Cuky, já jsem to viděl, máš to na kameře, Cuky, neboj. Ty vole, je to natočený? Fasta, tady ty vole, jsi. Bože, já to skučil. Cukroušku. No? Tím, s čím jsi to rozkočil, s limuzínou? Ne, s Monkey, s Monkey. Byly tam samý hry, hele, potom s tou limuzínou se teď utálel. Nech mě bej. To se, Kelvin, ne, ten to ne, to ne, zasraný půl. Už ti tak, to si zasloužíš. Hej Kelvine, já ti pak s tím autem ukážu jednu fintu. Co tady furt děláš? Já se snažím. Ale ty budeš naštvaný, že ti ukážu. Protože díky té fintě dojedeš až do cíle, víš? Ale já ti ukážu až to. A dobrý máš všechny finty, chtít, když jsi prostě poslední, to je dobrý. Až budu chtít. No protože já jezdišťuju na těch půjčím autech, víš, na kterých to nejezdí. A jenom, že tady jsou sami auta, které nejezdí. No tak jako to, říkám, že s tím boostem, to auto s tím boostem, že na tom ti to ukážu. A spustíme k hovnu. Mě pojeb, ty kokos! Moriko, mi ten sucire, proč? Drž mlč. Lásko, pojď, neboj se toho. Mori šel pro svoji lásku. No. Nemo nějaký dlouho. Ty vole, já to fitnul s tím raketou. Že ta koule blbá, ty vole. Tady Míša pustí koule a mě to tady rozjebe. Taky mě rozjebala jedna koule od Míši už. Já jsem Míše žádný koule nedával, ani jsem jí na ně nešahal. Říkám to schválně, protože tady Mori. Dobrý, hej, hoši, proč je ta limuzína tak na piču? Ta limuzína je supervá. Já chtěl říct, že dobrá kráma vybuchla kolem. Kurva, já už byl v cíli a vybuchl. Ne. Viděl jsem Matrix, Máro? Já jsem tě neštrejchal? Ne, ani se z něj nedat. Lol. Viděli jsi to? Viděli jsi to? Za tohle si zasloužím minimálně koupění pitmikin. Bacha, Cuky! No, co je? To co je za auto? Ty ukazuju, že limuzína je ty po boku, ne? Haló! Ona mě šikanuje, vole! Díky bože! Haló! Ale Kelvin nebrzdí. Nebrzdím, ale když mě Mára sejbe. Kdo tady letí, ty ve vtočící se spirále? Asi všichni, vole. Nevím, já jenom s limuzínou. To znamená jako nebrzdí. Kdo to byl, ty vole? No jakože, když se zastavíš od na mene, to, tak už to jsme ty. Já nevím, já nevím, vole. Ne, to Punťo to nevyjede, ani. Víš, jako ty než zabrzdíš, tak nechám, Punťo nechám. A Punťo ani nevyjde. Cuky, ty byl v limuzíně, ty vole. Ale docela si to štráduju, že? Ale Batman, tady tohle byl Batman. Tak to byl předtím Mára, kde se tam točil. Ty pičo, Máro. Zasraný Punťo, kurva. To jsem přelít. Punťo, ale lásko. Pěkně. Mě si přelít. To bylo dobrý, ne, ale. Počkej, já potřebuji do toho, ale do finish. Tak bacha, zase limuzína bokem, furt bokem. A dojíždím, jestli tam bouchu, tak budu zase na straně. Dobrý, mám to. To netrefím, ty vole. Ani se nepotřeboval finty.
Ale s limuzínou nejsem. Ty vole, mám puntíka. Já mám puntíka, kluci. Jo, tak to počkej. Jo, punťo je hrozný. Jo. To věřím, no. Ty vole, ono je malý. Jako ty jedeš rovně a ono ještě. To je taková padá, malá spermejka, ty vole, no. Stejně to s tebou vyhodí. Stejně no, to vyhodí. Budu brzdit, já budu brzdit, já budu brzdit. To je tady za lidi. To je tady za lidi, nějaký růžový lidi proti mě jedou. Růžový lidi. To jsem já, Jonda. A ještě hlavně nebrzdí, jeď. No, brzda je cíl, ty vole, si myslím. Pust auto, jedu. Jestli teda máš do cíle, hoši, tak chci zaplatit, že je milion. Pásťo, jo, kutálej se. Kutálim, kutálim. Yes, koukej na mě, vole! Ty jsi to dál? Jo! Pod mene ne, punto ne, ty vole. To já taky, ale. Jo, taky. A to punťo je pec, jako by to tady, vole, mrtka. Dělej si mi Máru, když tady. Kde máme Morýska na punťo? Tady, tady, to jsem já tady. Tady na konci, jedu. Vole. To nevadí, targetuj Máru. Kelvin, ne, to je punťo! Kelvin! Kamo, přestaňte, pičo. Kamo, jsi první, nestěžuj si. Ty jsi to fitnul? Ano, po 20 minutách, pičo! Mori, po 20 minutách jsi první, celou dobu jsi první! Nejsem celou dobu první, až teď jsem první. Já byl dlouho první. Já jsem celou dobu třeba šestej, ty vole. Neodešla myš? Chlap. Neodešla myš, kam šla, Máro? Ty vole, na první pokus puto, ty vole. Na první pokus, ty vole, díky bohu. Já nejdu dělat zase tým. To by bylo peklo, jak debil, ty vole. Jo, vidí tady Cuky, ho, jak se jede. Jedu jak dráže. Jo, jo. Nečeká, no. Cuky, to je bůh. Ale já mám to easy. Vidíš to salto nakonec? To je Mára to. Na závěr pro diváky. Pro diváky, ale já jsem ho neviděl, takže jako nic tak, to tak nemá. Tak se nedíval prostě, no. To je ono. To je Batman s puntíkem, toho nechám. Tohle, zračka. Ahoj, Máro. Ahoj. Provozňoval jsem, již už funguje. A kam šel teda? Já nemám ten checkpoint, ty vole. Asi nedal, co? Takže jsem se z toho udusil. Nazdar, kluci. Udus se! Ty vole, teď se kutálí Mára, ty vole, vyhnul jsem se mu. Teď se kutálí Mára. Ne, Mára se vyhnul tobě. Jo, jo, Mára se vyhnul mě, to je pravda. A Máro, kutálej si. Já jsem už kutál KFCčka, ty kokos. Ty dám, dal bych si KFCčka jak debil. Taky. Proč mi stále ještě KFCčko nedal spolupráci, do prdele? Protože bydlíš, pičo, kámo, protože bydlíš, ne, a co jako? Já jsem spadl, to, kámo, to je ale hrozný auto tohle, ty vole. Punto je moje auto, hoši, s tím já dojedu vždycky. Punto bylo v pohodě oproti tady tomu. Ne, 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 já si, kámo, Kelvin, já jsem spadl na tý poslední, chápeš? Úplně na tý poslední. To bych chytal rapli, chytal bych rapli. Ty vole, to bych tak já si chytnul nějakýho raka. Ale už letím, vidíš to? Vidím to, no. Je hrozný to auto. Sleduj přímo do díry. Fakt? Já tě vidím tohle, jak padáš, ty vole. Přímo do díry, ty vole. Tak to jsem neviděl ještě tohleto. Vy byste měli trošku brzdit, pánové, pak vám to půjde líp, ty vole. Jo, dobře, Kelvine, dobře. Tak jo, dobře, mlčím, někdy já to je. Já jsem sejmul vás, čuhu. Tak do koho sejmul loží? Tam sáhne. Má na vybuch, já ne? Hele, Mori, kde seš? Jedu, co ty? Jsi to přežil fast, jo? Jak se tam kutálí, ty vole. Jakože... Máro! Přežil, ale jakože jsem... Myslím, že to fast měl story Kelvin, neměl si říct? Teď jedu já, Máro, já jsem kámo, já si tě nechal. Auto, to je pohodě. Já si hraju na hvězdičku. Nemám! Ty máš ten auto jako oni? Jo. Jo. Ale ne, já jsem kámo, teď já jsem to, ty vole. No jesej mu, a to právě říká. Jo, tak to jo. Jsi tady první? To jsem já. A mě taky nek, já jsem malej. Ty vole, dík Máro, ty jsi fakt kámoš. Já jsem zjistil techniku na to, jak tu rukáru dokončovat. Já taky, sleduj mě, Mori, hele. Počkej, ukáž. Vidíš? Technika. Ty vole, jsi tam zastavil. Rozjet se rychlejc. Ty vole, uf. Vidíš? Dobře, Cuky. O technice, vole. Mně se líbí, jak se tam Cuky líže to lízátko, ty vole. Je to o technice. Nenápadně hlavně, Cuky, nenápadně. Je to o technice všechno. Hele, Kelvine, kdo kam pak padáš? No ani nevím, ty jsi to dojel. Auto bude já jsem to dojel. Myši došli koule, tak to líbla. Hej, Boťo. No? Myši došli. Jezdíš s tím? S puntem? No tak já jedu po třetí asi. Cuba, Kelvine, neblbni! Počkej, já jsem tě předjel. Já předjel Boutio. Jau. Ty vole. Ne, dobře jsme zaparkovali, Mori. Faster nás tady zjebal. Ty pičo, já jsem debil, já už to neotočím, já umřu. Ty debil. Ty jsi otoč to. Jdu na to. Kam letíš? Otočku dávám, ty pičo, kam se otáčím? Kamo, to policní auto skáče. Dobrý, Cuky, dobrý, a nahoru. A dolů. Pitnu. Kamo, aby si hrozně dal. Jsem se mutl. Ty vole, ten debil. Ale já nevím, kam letí, prostě kámo, protože já mám na plusku mutovací tlačítko, ne? Já taky. Jak klikal na šestku, tak jsem klik na plusko, že a mutnul jsem se.
A chtěl jsem vole to vytočit, jenom že jsem držel plusko, že jo? Dobře, full speed teď. A jsem piči. A jsem piči. Ne, to Mrtka. Botman je piči. Ty vole, fast jo, prosím tě. Ne, ty to dáváš. Policie. Dávám. Daleko, když jsem před tebou, podívej, to tady slajdu. Ty by ses... Jak jsem mohl bouchnout do píči? Majáky mají ty pičo, nějaký výbušný poplach nebo co? Cuky, náš, dobře ty, Cuky. Už jsem až, teď až, ty jo. Já jsem se nedostal se ani do půlky s tím policejním autem ještě. Teď jsi byl na konci. To jsem byl se dva půlce. Ne, teď jsi spadl přede mnou, ne. Tak jsi byl Poši na konci. Bacha, jedu s nejvíc easy trackem. Tak mi ještě říkej, že jsem spadl na konci. Tak si vždy vrátím tak 5 hodin, vole. Tak 4 díry do konce ti chyběly. Ty mě potmene, nazdar, policie. A do píči. A je to tady. Taky, policení taky. Auto. A je to se tu. Vezu, vole, už se vezu. Už se taky vezeš? Jo, koukám. S Botmanem si jen tak piči, padáme, protože jsme kamarádi. Piči, já vás srovnám, já nevidím nic. Do bouty. A do díry přímo. Hofu, ne. Jo. Je mi zle. Ne, jo. Ty vole, tak to policení auto. Policení auto je Helen Payne. Oh, dostal jsem se na kola, kluci. Jo, já jdu po hlavě. Pory, já se kutalím za tebou. Fakt? Oči, já tě vidím. Jdu po těch. Já jsem tý po těch bočích, hranách. Ty vole. Oh. Už ne. To na kola, Mori, dobrý. Tak zase ne. Ne! U konce! U konce se spad! Nikdy jsi mě podporoval, Mori, děkuju. Já bych to rozbil. Kámo, to já dojedu, halo. Burgir. Halo, sledujte! Burgir. Poprvý! Rozdíl. Na poprvý, mami! Ne! On spadnu? Mimo díru před koncem, ty debile. Ty vole, to mě na píču, ty vecuky chudinka, malej pupíček, cukoušek. Ale na poprvý. Nová přezdívka toho, ty ve, pro cukou pupíček, vole. Ty píčo. Ty vole, je. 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 Fast, jo? No. You spin my head round. Ne. Dopadně. Já měl ty, kámo, ty policie. Sorry, Bouty. Proč? Kámo, sorry, vole. Já si tady pak za to židla. Nemůžu, že padám s sebou, no, ty pičo. Ach, teď mě bolí ruka. Co to máš, ty vole? S tebou, vole, držubu. Když vězdy tanky, Bouty. By mohla být dobrá, ale váno. No, dáme, Bouty. You spin my... Ty pičo, to dáme, Bouty, věř mi. Proč mám to loudit? Maro! Minutu. Nebo co dělá? Já jsem piči, přímo do díry. No to já taky jsem v piči, vole, že jo? To srovnáš. Jo? Já teď, kámo, já tady jedu po, tady jedu po střeše. Mami, mami, teď jsem to dal, vole, na podruhý. Teď jsem to dal, vole, na podruhý. Ty pičo, kde jsou ty nervy, ty no takhle, to. Kola, jo? Tak počkej, já se otočím nějak. A kola se točí dokola. Dokola. Dokola se točí dokola. Hele, zjistil jsem, že tam bylo jiné stejný stres. Celý dlouhý den. Já teď budu mít policejní auto, co? Do piči. Kde má puntíka? Já. Potřebuje furt má puťu. Kámo, ale já úplně chápu jeho frustraci. Já taky, ty vole. Jsem byl dlouho na tom velkém autě, tak přesně takhle jsem se cítil, jak bumbý. Kámo, můžeš... Ne, jako v klidu, jako já jsem jako jel to punťo taky 20 minut. Já jsem punťo dal... No to snad ne! Předposlední, ty píčo! Kámo, no, já prostě jsem na poslední. Mrtka! Dobrý, policejní auto. Jedu, já se snažím. Ale nesmikuj, jo? Pro mě. Kámo, já jsem dal policejní auto. Oba naraz, my jsme oba to skrunuli naraz. Policejní auto. Policie. A jsem piči. Už jede policie. Už je policie. Mě to přestalo hloukat. Policie. Já budu... Policejní mrtka je hrozná mrtka. Já pojedu pomaličku. Policie. Policejní to by se tím vycházelo líp, než jezdění rychle. Boďo, zkus jet s tím puntíkem pomaličku, vole. A co je mi hodu, když každý nabere? Ale nenabere ti nikdo. Nabere, já jsem ho předtím nabral zezadu. Dobře, tak Cuky jedinej, no. Ne, to je každý. No a zase ho naberu, protože já se nikdy nebral, já se nikdy nebral. Já už teď skáču salta. Ne, tebe nikdy, Boňo. Tu. Dobře, no v tej minutře teď. Policie houká, skáču salta. Ty vole, Boňo, ty nevíš. Kámo, já si říkám, abys brzdil, ty debile. To byl by pochopil, Boňo, vole, co myslím. Ty jsi nepochopil zadání, no. Ty brzdy urval, vole. Tva, dokončil jsi to, ale no, skáčeme salta. Stačilo uvat brzdy. Bakamory bundusy, tady letí. Já netrapl jsem ho, totalita. Policie, mám to! Teď ti dám perom. Cuky pouchnul na konci, ty vole! To je škoda, já jsem ale musím... Kamo, cukouši, ty to mě fakt mrzí, ale... Ale to se mi děje, furt takovýhle věc, takovýhle věc. Jo, piči, vole.
Tak jo, nemám na to! Já už jsem pochopil ten váš debilní slipstream, ty vole, s letadlama, vole, to nemá slipstream, to je prostě kout. Ne, to je slipstream, to je slipstream. Koukej, to je slipstream, hele. Spobal, Vojtě, spobal. Ty vole, co to je za auto, Bukina? Oj, oj. Co vám jak drak? Jseš mrtvej? Jo, jsem. Asi, vole. Ty vole, pěkně. To byla prda jak debil. Ty vole. Jseš Vojtěho, proč se nespawnuješ? Rychlost je cesta. A dvě, letěli dvě stíhačky a dvě bouchly, Stíhali to, nestíhali to asi. Mega vtipnej vtip. Do komentářů. To úplně není rychlost. Jste faster, Mára se tady tyve trápí. Tak hoši, teď poslouchejte moje hůka. Jo, všechno v pohodě. No tady je, ty vole, Kelvin se tady trápí. Já jsem úplně v pohodině. No se tady zase trápí tady to, kdo to je, cuky, ty vole, zase cuky. Já se netrápím, já jsem úplně v klidu, já houkám. Kde jsou ty podvozek? Tak, podvozek potřebuji. Tak, výbory. Policejní auto, nice. Já jsem se rozhodl, že nic nebudu dělat prostě. Ty vole, Bugina by mohla být jednoduchá, doufejme. Ty jedeš zhru nohama. Bože? Já no, pozadu, dobrý. Po střeše, znova pozadu, po střeše, výskok, pirueta, žlutá, bum. Nazdar 360, 10 bodů z 10, easy. Lepší jak baletky, kurva do díry. Jo, je taky cuky, já taky, ty vole. Jo, ale přímo, kámo, jsem se tam... Kámo, už tam cíl, kluci. A už slečno. Cíl? Jo. Jenom půl hodinu, slečno, ty pičo, kolem mě proletěl, raketa. Chvátám, promiň. Chvátám, nemám chvíli, Já jsem ho barval, ty vole. Je vidět, Mori, že máme docela podobný styl hudby. No, to taky, IQ, to taky. Vole. No to taky. No, IQ, ano, kupujte můj merch, mám větší merch, máme všichni IQ. Spadne přímo do díry. První odkaz do popisku, jedině na GoMerchi mám svůj. Jedině kde? Na GoMerchi mám svůj merch. Pokud někde jinde uvidíte můj merch, tak tam mě tím nepodpoříte, tam podpoříte maximálně vývojáře, Piráty a Babiše. To by se ti líbilo, všichni to víme, jak to bylo. Flašku plnou hlíny. Zase salta bylo. Flašku plnou hlíny, hanej, co v ní je. Kámo, poslouchej, jak houkám, vidíš? Je, Mára už taky duel. Máro, ty vole, já ti tak závidím, ty vole. Já už taky duel to. Závidím. Jo, já mám rozmrzkaný houkačky. Já pojedu po balu. Ne, tady s tím autem je to v pohodě. Není. Je to v pohodě, já to dal na poprvý. Ale tak kámo, že tobě se to povedlo, ty píčo, chápeš? My to jedeme na kufr, že jo, prostě střemhlav dolů. Kámo, to musím dát. Ty píčo, dobrý policajti, dobrý! Dobrý, dojedou do cíle, vole, dojedou! Kdo tady letí střemhlav do píčí, kdo to je? To je magor, ty vole, a mrtul se zvy do hlavy, blbče. Mrtul se zvy do hlavy. Mára left. Proč se avkoval? Já jsem se bál, aby to hlavně to, že jo, aby to neskončilo. Dojel. Tak dojel a nedotk se od té doby klávesnice nebo schodil, víš? Až tak to bylo hrozně krátký. Ne, ono když schodíš, tak to je prostě půl minutky snad, že můžeš žavkovat. Jsem schodil, sorry, chystal to. Fasio? Veci. Za hugu nedáš, Fasio, za hugu jsi píči. A je to tady. To říkal. Jsem to říkal, Fasio. No a hele. Myslíš, že mám dvojky, ale já mám trojky, protože co? Ty to byl by poznám, stojíš. Ale Moričko vypadá. Málem jsem naboural do holky. Teď už tam dám full speed, ty vole, to nemusím bát. Tak pojď. Prosím. Ježíš, já už mám taky buginu. Viděl jsem v lese jelena, bez jména vajsti, bez jména. Podříznu se mu krk hrdlem. Svý flašky. Řízlo se mu vémena. Kámo, vy jste dojeli, vy smradi, vole. Určitě jelen nemá. Dobrý, tak tohle nestíhám, no za 12 sekund si je. No, cky, a přitom jako... ta hudina je easy zrovna, ty vole. Já jsem viděl. Ještě jak bomba, děcko. Očum na to, jak jedu na plný kotel, ty vole, buginu. Tedy 13.59, ty vole. No nic, dámy a pánové, my děkuji, že jste lidi, kteří byli, pokud jsme viděli, byl určitě dejte like, komenty, budeme se to moc rád. Můj merch máte jako první odkaz v popisku, budu moc rád, když si ho koupíte. Jeden komponent merch, jedno IQ pro mě, budu moc rád, když si ho fakt koupíte, moc. Kluky máte v titlu, všechno podstatně máte v popisku, jako můj Twitch, můj Instagram, ještě jedno můj merch. A mějte se krásně, ahoj. Ahoj.